Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes tu mám pro vás shrnující lore video ohledně dalšího Class Order Hall Mounta, a to momentálně toho šamanovského. Připomínám, že jako na každého Class Order Hall Mounta potřebujete nejprve splnit Achievement Breaching the Tomb, který spočívá ve splnění questové linie na Broken Shore. Důležité je také říci, že tento achievement není sdílený mezi postavami, tudíž pokud chcete Class Mounta na další postavě, musíte tuto quest linii udělat znovu. Jen pro vaši představu, abych mohl dělat tato videa o těchto mountech, udělal jsem ji již 8krát, ale pořád to není tak hrozné jako Suramar. Mimochodem, stále se omlouvám za kvalitu videa, nicméně CSC mi velmi úspěšně dodalo nový počítač do Vánoc, takže stále jedu na svém starém noťasu. Ale nyní k samotné quest linii. Ta začíná jako každý jiný Class Mount quest na Broken Shore u šamana jménem Orono, který nám říká, že velvyslanec dušních elementálů Konzular Celestost si nás vyžádal kvůli jisté žádosti. Zamíříme tedy za ním do Maelstormu, kde se nachází Order Hall šamanů. Celestost nám zde řekne, že nás potřebuje Prince Thunderdawn a rovnou nám nabízí možnosti scénária. V tuto chvíli jsem si upřímně říkal, žádná quest linie rovnou scénárko? No, ok, třeba bude delší. I'm grateful for your aid, Farseer. I have no doubt you will resolve this issue swiftly. The winds carry my will to the far corners of this plane. But even I cannot be everywhere at once. Here in Skywall, certain of my subjects have not fully grasped the totality of my ascension. They foolishly believe Sarsaroon to be the rightful heir to the throne. I need you to convince them otherwise. Good luck, Farseer. I have faith you will not fail me. Prince Thunderdawn vyžaduje pomoc jednou politickou záležitostí. Jako je to masivní kampaň. Conclave of Wind ve Skyfallu totiž považuje za pravého nástupce na titul Windlorda po Alakirovi prince Sarsuna a také musíme přesvědčit opaku tak, že jim vymlátíme duši z těla. Chápete? Duše u vzdušných elementálů. Haha! Každopádně je zde od Blizzardu jedna hrubá příběhová chyba. Tyto elementály jsme totiž vymlátili už kataklizmu v rámci raidu Throne of the Four Winds, kde jsme zabili právě Alakira. Zabíjení elementálů funguje stejně jako u démonů, tedy pokud je zabijete vyvolané na Azerotu, nezabijete je tím kompletně, zkrátka se vrátí do svého realmu. Pokud je však zabijete v jejich světě, v případě vzdušných elementálů je to právě ve Skywall, kde se nachází Throne of the Four Winds, zabijete je tím permanentně. Evidentně však ne tuhle Conclave of the Wind. Díval jsem se kvůli tomuto i na Nobela, který se tomu divil úplně stejně jako já a také to považuje za chybu. Nicméně zároveň říkal, že je možné, že jejich jména jsou ve skutečnosti tituly, které tato konkláva oficiálně používá a že zkrátka jiní elementálové zaujali jejich místo. Sice trochu podivné vysvětlení, ale asi jediné možné. Další možností samozřejmě je, že jen fejkovali jejich smrt, ale proč by potom nebránili v kataklizmu svého pána, ale to už je na Blizzardu, ale pochybuji, že se nějakého vysvětlení dočkáme. Po přesvědčení konklávy a ustanovení prince Thunderdawna jako nového Windlorda po Alakirovi vám je poděkuje a dá mounta. Jep, to je všechno k této quest linii, jen krátké scénario a nic víc. I see the Farseer has edified your allegiances in my direction. Good. Let me clear away any doubts still polluting your mind. I am the Windlord now, and all of you bluster about within my domain. But let us not leave this council with a whiff of foul air. Divided, we are scattered to the winds, but united, we are a cyclone of power. Let this council never dissipate again. Farseer, I will return you to the heart of Azeroth. Depart with my thanks. Once there, I shall present you with a gift to show my appreciation. May it serve you well.
How may I assist you? Tento mount má různé barevné variace podle toho, jaký máte spec. Elementál má ohnivou verzi, protože jeho spely se nejvíce točí kolem užívání sil země a ohně. Restoration používá vodní verzi, protože uzdravuje především pomocí vody. Enha má poté větrnou verzi, protože používá hlavně síly větru. OK, to by bylo pro toto video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí videa, budu moc rád za každý like na video a sdílení. Do komentářů napište, kterého klasmonta chcete, abych zpracoval jako dalšího, případně který spek na šamana hrajete a jaký máte z této krátké kvestlené pocity. Nyní se s vámi loučím a nezapomeňte. Je to masivní kampaň.